Dobrý den, přátelé. Po odmlce je tu studio Kalich zpět a doufám, že se bude z vln svobodného rádia i nadále ozývat. Dnes je pondělí 26. září a do konce roku nám tudíž zbývá pouhých 690 dní. Opravdu jsem zvědavý, jaké ty dny budou, zvláště když si uvědomím, cože to máme za vládu. A jak je vidno, občanům této země se to líbí, Jinak by ty komunální volby nemohly dopadnout tak, jak dopadly, i když pravda, v něco málo místech si něco málo lidí konečně uvědomilo, cože za výkvět společnosti nám vládne a pokusili se to poněkud korigovat. Ale to jsou jen takové malé kosmetické úpravy. Pokud se monitor těmito volbami bude zaobírat, tak jen okrajově, nep jeho zaměření je poněkud jiné, ale nepochybuji o tom, že vaše očekávání bude dnes naplněno, protože po tomto monitoru přijde na řadu pořad Vladimíra Kapala a tam budou nepochybně volby dopodrobna rozebírány. Tak pojďme se přidržet zažitého schématu. Dnes, jak mnozí jistě vědí, mají svátek Andrej a ženy s tímto jménem lze charakterizovat jako charizmatické, plné šarmu, sebevědomí a odvahy. Odvahu a bojovnost dostali Andrej do společně se svým jménem. Andrej je ženským jménem s mužským protějškem v podobě Andrej. Staročeskými variantami jmen pak jsou Ondřejka a Ondřej. Jméno Andrea znají i jiné jazyky, s oblibou se užívá například na Slovensku nebo v anglicky mluvících zemích, v Itálii se uplatňuje jako ženské i mužské jméno. Když se na ženské křestní jméno Andrea podíváme blíže, tak zjistíme, že má řecký původ. Stejně jako již zmíněná staročeská podoba jména Ondřejka a mužská varianta Andrej nebo Ondřej pocházejí z řeckého jména Andreas. Překládá se jako odvážná, statečná, bojovná či statná. Česká podoba jména byla zřejmě převzata z francouzské mutace André. Andej je u nás 38 523, a tudíž se jedná o 41. nejčastější jméno u nás používané. Ještě přidám, že dnes máte svátek celá řada dalších, například Budivoj, Cyprián, Kim Adamián a dále Justína a již dvakrát zmíněná Ondřejka. Za zmínku stojí, že dnes je Mezinárodní den kulturního dialogu. Ovšem, když se okolo sebe podíváte, tak dojdete k závěru, že se jedná o úplně vyprázněné heslo. Tak se teď chvilku a ve zkratce věnujme historii. Roku 1212 přemysl o I dostal v Bazileji od Friedricha II. Štauského zlatou bulu sicilskou za podporu v boji o říjskou královskou korunu. V roce 1619 Friedrich Falcký oznámil českým stavům, že přijímá nabídnutou českou korunu a byl následně 4. listopadu korunován. V roce 1870 František Josef I. vydal císařský reskript, v němž slíbil proskoumat všechny české stížnosti. Potvrdil však platnost a závaznost rakouské ústavy i pro země koruny české. V roce 1938 vyšel v platnost zákaz vydávání cestovních pasů osoba mužského pohlaví podle braného zákona. A v roce 1939 byl Jozef Čapek převezen z tábora v Dachau do Buchnwaldu, kde pobyl 34 měsíců. A teď z trochu jiného soudku. Protože se za poslední roky v Praze neprovedla žádná kloudná dopravní stavba, jen se vymýšlejí ptákoviny a znepříjemňuje se život pražským a nejen pražským řidičům, tak si připomeňme, že v roce 1953 byl v Praze otevřen letenský tunel, který spojuje Švermův most s letenskou plání. Ovšem, když se tak na to podíváme, tak onen Švermův most, postavený jako náhrada za předchozí mosty, Mezi lety 1949 až 51 byl v roce 1997 přejmenován. Inu je doba bourání pomníků, přejmenovávání ulic a mostů, vytváření zviníků obětí a naopak a také systematického ničení mezilidských vztahů a přátelství. Tím jsme nepochybně dosáhli nejvyššího stupně demokracie. Tak teď už máme, co jsme chtěli. Tedy jak kdo, dovolím si dodat. Tak to bychom měli za sebou úvod a pojďme se vrhnout do vod mediálního prostoru. Monitor vyplouvá na svou necelou hodinu trvající plavbu. Začneme portálem Gatestone Institute, kde svůj komentář zveřejnil Pete Hoekstra. Evropská energetická krize Evropa čelí rostoucí energetické krizi. Jednotlivci i průmysly jsou sužováni rostoucími náklady na energie. Rusko přerušilo 31. srpna letošního roku dodávky zemního plynu plynovodem Nord Stream 1 do Německa. Původně měla odstávka plynovodu trvat jen 72 hodin, ale následovalo oznámení o technických potížích bránících obnovení provozu. Ruský energetický gigant Gazprom rovněž oznámil, že budou okamžitě sníženy dodávky zemního plynu francouzské energetické společnosti NGSA. Tyto kroky vyvolaly v Evropě s blížícím se chladným zimním obdobím značnou nejistotu a riziko dalšího růstu cen energií. V srpnu jsem měl možnost v Nizozemsku diskutovat o raketově rostoucích nákladech na energie – Měsíční účty domácnosti za energie ve výši 400 až 600 eur nejsou ničím neobvyklým. Jedna společnost uvedla, že za zemní plyn platí čtyřikrát více než před rokem a předpokládá, že tuto zimu sníží kvůli vyšším energetickým nákladům výrobu o 50%. Ve většině zemí Evropské unie vzrostly ceny energií osminásobně. Německo i Nizozemsko zaznamenávají také extrémní výkyvy cen energií. V Německu se cena elektrické energie v srpnu vyšplhala až na 1050 eur za megawatt a poté klesla na 610 eur. V loňském roce stála jedna megawatt hodina elektrické energie přibližně 85 eur. Tady je poznámka překladatele. Jedná se o velkoobchodní cenu elektrické energie pro německý trh s dodáním v příštím roce. Tento dramatický růst nákladů na energie povede k předvídatelným opatřením s nepředvídatelnými důsledky. Nizozemci hlásí volný pád poptávky, když se cena produktu zvyšuje, tak poptávka po něm samozřejmě klesá. V důsledku obrovského nárůstu cen v Evropě zažíváme výrazný pokles poptávky po elektrické energii a zemním plynu. Příkladem je podnik, který sníží výrobu o 50 protože energetické náklady výrazně zvýšily náklady na jeho konečný výrobek, v důsledku čehož se sníží o polovinu poptávka po jeho výrobku. Nizozemci spotřebovali v prvních šesti měsících roku 2022 o 25 méně zemního plynu než ve srovnatelném období roku 2021. Především kvůli reakci zákazníků na vyšší ceny a také kvůli poněkud mírnější zimě. EU již vyzvala členské státy, aby tuto zimu snížili spotřebu zemního plynu o 15 pokud jde o dodávky ruského plynu, tak předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen Evropu varovala, aby se připravila na nejhorší situaci. Norská energetická společnost Equinor odhadla, že na pokrytí nákladů na maržové výzvy související s prudkým růstem cen energií budou muset evropské energetické společnosti bez Velké Británie najít 1,5 bilionu eur. Zdá se, že Evropu a Západ čeká drsná a drahá zima. Vlády zemí EU se předvídatelně domnívají, že EU a její členské státy musí jednat. Několik zemí již jednostranně zavedlo určitá opatření od zastropování cen elektrické energie a zemního plynu až po přímou podporu od státu, aby se vypořádali s okamžitými důsledky krize. Na úrovni EU nyní zřejmě panuje schoda na tom, že je třeba přepracovat celou strukturu energetického trhu a to rychle. Zdá se, že politici doufají, že by to mohlo být dokončeno do začátku roku 2023, ale žádné z těchto opatření nepředstavuje základ pro dlouhodobé a funkční energetické řešení. Skutečnost je však taková, že tento problém nevznikl přes noc a přes noc se nevyřeší. Přestože evropští politici ze všeho viní ruského prezidenta Vladimira Putina a ruskou invazi na Ukrajinu, Příčiny této situace jsou hlubší. EU se před lety zavázala k udržitelnosti a tzv. zelené energii. Německo, Rakousko, Itálie a Nizozemsko si nyní údajně vracejí k uhelným elektrárnám, aby snížili spotřebu zemního plynu. Podle německých odborníků se německá spolková vláda snaží získat využitím uhlí čas, aby mohla přijít s dlouhodobě udržitelnějším řešením. Na začátku tohoto roku Německo navzdory rostoucím cenám energií uzavřelo polovinu ze svých šesti zbývajících jaderných elektráren. Vznešené cíle Německa v oblasti udržitelnosti klimatu neřešili, jak nahradit elektrickou energii, kterou vyráběly německé, bezpečné, čisté a spolehlivé jaderné elektrárny. Místo toho se Německo v zájmu dosažení své klimatické utopie rozhodlo, že se stane více závislé na ruském zemním plynu, že spotřebitelé ochotně zaplatí vyšší ceny a že se může přeorientovat na výrobu elektrické energie z mnohem méně spolehlivých větrných a solárních elektráren. Tato fantazie se stala modelem v celé EU a za její důsledky nesou vinu pouze politici Evropské unie. Frustrujícím důsledkem toho všeho je, že podniky, rodiny i jednotlivci budou nuceni nést břemeno způsobené nerozumnými politickými rozhodnutími svých lídrů. Jeden nizozemský zemědělec řekl, že vlády jsou bandy byrokratů, kteří sedí na židlích v teplých kancelářích a nemají žádné zkušenosti z reálného světa. Možná by stálo za to dodat, že také za nic nikdy nenesou odpovědnost. V reakci na to, že Rusko nejdříve výrazně omezilo a poté zastavilo dodávky zemního plynu, přijmou vlády EU v nadcházejících měsících dramatická opatření. Německo nedávno oznámilo, že pro jistotu ponechá v záloze dvě ze tří již uzavřených jaderných elektráren. Lídři EU pak budou svým voličům popisovat, jak úžasnou práci odvedli, o tom, že EU země do této situace dostala právě jimi přijatá rozhodnutí, samozřejmě ani nepípnou. Pokud by bývala Evropská unie vypracovala racionální plán místo plánu založeného na vzdušných zámcích, ať už jako lákavých, tak se současné krizi dalo předejít. Spojené státy se musí ze situace v Evropě poučit a vypracovat vlastní racionální plán energetické transformace. Jakékoliv dlouhodobé řešení musí zahrnovat strategii pro spolehlivou výrobu elektrické energie, udržitelnou energii a masivně posílenou elektrickou rozvodnou síť. Evropský plán byl postaven na naději, že spotřebitelé budou bez reptání akceptovat vyšší ceny že Putinovo Rusko bude spolehlivým obchodním partnerem a že technologie bateriových úložišť bude dostatečně robustní, aby pokryla období, kdy víte nefouká a slunce nesvítí. Tato strategie, která byla odsouzená k nezdaru, je varovným příkladem řešení založeného pouze na naději. Spojené státy by neměly opakovat stejné chyby jako EU a neměly by omezovat domácí produkci fosilních paliv, zakazovat auta se spalovacími motory a ignorovat skutečnost, že k dosažení nerealistické a bohužel neudržitelné zelené agendy nejsou k dispozici ani kapacity pro výrobu elektrické energie a ani energetická infrastruktura. Jen musím dodat, aby bylo jasno, proč se autor ve vztahu k USA vyjadřuje tak, jak se vyjadřuje. Peter Hoechstra byl za vlády Donalda Trumpa velvyslancem USA v Nizozemsku. 18 let zastupoval ve Sněmovně reprezentantů druhý volební obvod státu Michigan. Byl předsedou zpravodajského výboru Sněmovny reprezentantů Spojených států. Nyní je předsedou poradního sboru Think Tanku Center for Security Police a významným spolupracovníkem Gatestone Institute. Nyní se přesuneme na samý východ Evropy. Mám před sebou Ruský institut mezinárodních politických a ekonomických strategií, tedy Rustrat. Poslechněte si, co napsala jeho ředitelka Jelena Panina. Je čas vyhodit vše zbytečné a nepotřebné. Zvítězit můžeme jen tehdy, když se obrátíme k našim historickým hodnotám, když projdeme procesem přehodnocení životních priorit. V blízké budoucnosti desítky tisíc našich lidí, přátel, příbuzných, radikálně změní svůj život. Opustí své domovy a rodiny, půjdou do armády. Nazývejme věci pravými jmény, jdou do války. A co my? Budeme plně spolehlivým zázemím, kde se vše dělá pro společné vítězství, nebo se budeme schovávat za jejich zády a předstírat, že se nás to netýká? Budeme žít jako dřív, přijímat manažerská rozhodnutí v neuspěchaném pohodlném režimu rozpouštět odpovědnost v kolektivní záruce, lakovat statistiky a zprávy pro nadřízené, plýtvat energii v meziresortních tahanicích. Nebo bychom snad měli nechat svou vůli, aby se probudila a nechat promluvit své svědomí. Ukončíme organizační nepořádek a klanové války. Měli bychom se vymanit z režimu odpočinku a líné poklidnosti. Už není čas na nejistotu. Země však potřebuje nejen vojenskou, ale i manažerskou a ekonomickou mobilizaci a především přísnou odpovědnost za realizaci přijatých rozhodnutí. Kvalita řízení a kvalita logistiky vítězství nejsou o nic méně důležité než hrdinství bojujících vojáků. V nemenší míře potřebujeme kulturní mobilizaci. Nelze považovat za normální, že někteří jdou na frontu, zatímco jiní zabíjejí čas před televizními obrazovkami a baví se vulgárním a někdy až hloupým zábavním obsahem. Nevolám potom, aby se země změnila ve vojenský tábor nebo aby byla zcela vyřazena z kulturního života. Ale celý den diskutovat o další Pugačově extravaganci není normální, je to čirá patologie, je to absurdní, je to prostě nesmysl. A to v době, kdy se bojuje o samotnou existenci našeho státu, o naše životy. Myslím, že éra bohemského Půvabu by měla zůstat pevně v pozadí. Dramatičnosti naší doby by měl odpovídat apel nikoli na laciné cetky, ale na skutečné kulturní hodnoty. Tak tomu bylo za velké vlastenecké války, kdy vznikala mistrovská díla na věky věků, kdy Šostakovič v obleženém Leningradě napsal svou nesmrtelnou symfonii. Je třeba říci, že naše společnost a bohužel i některé mocenské struktury si dosud neuvědomili, že dramatický okamžik se může změnit v tragický. Abychom zvítězili, potřebujeme mobilizaci vědomí a vůle. A především potřebujeme jasný cíl a pochopení hrozeb, kterým dnes čelí každý člověk v naší zemi. Můžeme přestat mít různé věže, které mezi sebou válčí. Je na čase přestat do společnosti vhazovat vzájemně se vylučující sdělení. Pokud jsou naši lidé považováni za apolitické filisty, žijící v logice z masa a kostí, neobstojí v tvrdém boji se západem, kde jde o nezávislost, celistvost a budoucnost vlasti. Zvítězit můžeme jen tehdy, když se obrátíme k našim historickým hodnotám, když projdeme procesem přehodnocení životních priorit a upřednostíme ty ideály, za které právě teď bojují naši přátelé, naši kamarádi, a nám blízcí lidé. Nastal čas zbavit se všeho nadbytečného a nepotřebného. Teď se přesuneme o něco na západ, ale stejně zůstaneme na východ od našich hranic. Slovenský hlavní deník napsal Okradli celé Slovensko, ožebračili lidi, vydělávají miliony a způsobili obrovskou krizi velký přehled majetků členů protislovenské mafiánské vlády. V článku se píše Velký přehled majetků členů vlády z majetkových přiznání veřejných činitelů za rok 2021. Minister zdravotnictví je na tom nejlépe. V loňském roce si ze členů vlády nejvíce vydělal minister zdravotnictví Vladimír Legvarský nominovaný hnutím Olano, a to 68 523 eur. Přiznal podíl na rodinném domě a pozemku v Ivachnově, stejně jako auto a hypotéku. Následoval ministr financí Igor Matovič, také za Olano, s příjmem 63 158 000 eur. Nevlastní žádný nemovitý ani movitý majetek. Vyplývá to z majetkových přiznání veřejných činitelů za rok 2021. Třetí v pořadí je ministrině investic a informatiky Veronika Remišová za Lidovce s příjmem 62 888 eur. Tvořilo je 61 775 eur z veřejných funkcí a 1113 eur z ostatních příjmů přiznala byt v Bratislavském starém městě a v Devínské Nové Vsi, v Belgickém Eterbeku a chalupu v Pribilině. Vlastní auto, podíly ve společnostech a akcie společnosti s ručením omezeným, peníze na účtu a hypotéku. Následuje místo předseda vlády Štefan Holí, jsme rodina. S příjmem 61 697 eur, přiznal rodinný dům v Trnavě, trvalé travní porosty v Nové bani a hypotéku. Pronajímá si byt v Londýně a auto. Bývalý ministr hospodářství Richard Sulík za SAS si viděl 60 817 eur. Vlastní byt v Bratislavském starém městě a na Vinohradech, podíl na domě ve Zlatých Moravcích, auto – podíl ve firmě, úspory a hypotéku. Bývalý šéf rezortu diplomacie Ivan Korčok, nominant za SAS, měl příjem 57 830 eur, přiznal byt s garáží a parkovacím stáním v bratislavské čtvrtí Nivy, chatu v Senci, auto, vybavení, obrazy, hotovost a hypotéku. Minister obrany Jaroslav Naď za Olano si vydělal 57 181 eur. Vlastní byt v Banské šťavnici a Rymavské sobotě nebo dům v Hrubé Borši. Přiznal také, že má dvě auta a hypotéku. Minister dopravy Andrej Doležal nominant za smé rodina. S příjmem 56 684 eur vlastní byt v Rusovcích, chatu a pozemek na Zliechově, Přiznal tři auta, vybavení domácnosti a elektroniku, půjčku, finance na účtu a v hotovosti a hypotéku. Ján Budaj za Olano, šéf rezortu životního prostředí, si loni vydělal 55 570 eur vlastní dům v Bratislavské rači, byt ve Starém městě a chalupu v uhliskách. Ministr Roman Mikulec za Olano měl příjem 55 482 eur, přiznal, že má dům, pozemek a garáž v Devínské Nové Vsi, dále uvedl motocykl a vybavení domu, finanční prostředky na účtu, podílové fondy, životní pojistku a hypotéku. Minister práce Milan Krajňák za své rodina si vydělal o něco méně 55 383 eur. Přiznal byt v Bratislavském starém městě, pozemky v Eliášovcích, umělecké předměty sběratelské hodnoty, peníze a vklady, investiční zlato, pohledávky, autorská práva, obchodní podíly ve společnosti s ručením omezeným a hypotéku. Zmínil se také o používání automobilu v cizím vlastnictví. Ministrině kultury Natália Milánová za Olano si vydělala 55 116 eur. Vlastní byt a parkovací místo v Žilině zmínila také hypotéku a pronájem bytu v Bratislavském Novém městě. Bývalý minister školství Bernislav Greling za SAS měl příjem 54 874 eur. V daňovém přiznání uvedl byt v Bratislavském starém městě, úspory na účtu a hypotéku. A bývalá ministrně spravedlnosti Mária Kolíková za SAS si vydělala 54 672 eur. Vlastní podíly na pozemku a rekreačním domě v Lubitelé, byt a pozemek v Bratislavském starém městě. Přiznala, že má podíl ve společnosti s ručením omezeným nebo finanční prostředky v bance. Posledním je minister zemědělství Samuel Vlčan za Olano, s příjmem 44 948 eur. Přiznal dům v chorvatském Bristu, dům, zahradu a zastavěné plochy ve Velkých Bošanech, dům a restauraci na Divíně, Přiznal motorový člun a obchodní podíly. Chtěl bych dodat pro ty, co mě okamžitě obviní ze závisti a hned budou vykřikovat něco o závistivých Čecháčcích – že bych si docela rád přečetl něco podobného o těch našich pohlavárech. Nepstě mi Slováky, jsme si velice podobní a vůbec mě to nezajímá proto, že bych jim záviděl. Kdo co vlastní je mi celkem šumafuk. Zajímá mě to jen a pouze proto, abych si mohl ověřit něco o kázání o vodě a pití vína. Zejména v době, kdy mnohým nezbude ani na ty dva pekarovské svetry. A nyní je na řadě námi všemi tolik milovaná Evropská unie. Je tu necenzurovaná pravda. Otroctví se blíží mílovými kroky. Už v říjnu by se mělo rozhodnout o definitivním předání moci národních států Bruselu. A nejen to. Zadními vrátky se také umožní přidružit k EU nečlenské země, jako je třeba Ukrajina. To by bylo pro Brusel vítanou zámínkou k zavedení válečného stavu v celé Evropské unii, přičem zřejmě právě k tomuto účelu byla nedávno schválena i patřičná válečná pravidla, kterým by se museli všechny členské země podřídit. To už by byl samozřejmě fašismus ve své čiré podobě. Tentokrát se však budeme věnovat jinému tématu, neboť v říjnu se má v Bruselu vrátit na pořad dne zavedení jednomyslného hlasování. Toto téma již prošlo europarlamentem, který ostatně jako obvykle s návehem EU před časem souhlasil, jenže jde o příliš zásadní změny, takže nyní je třeba, aby souhlasili všechny členské země. Předsedkyně Evropské unie Uršula von der Leyen chce nyní učinit v EU vážné reformy s pozměněnými smlouvami a přimět členy, aby souhlasili všemi prostředky. Hlavním cílem reform je zrušení principu jednomyslnosti a Evropská politická unie, která umožňuje zemím jako Ukrajina nebo Velká Británie, kvazičlenství. V loňském roce byl v rámci Konfederace budoucnosti pseudodemokratickým způsobem Pamatovat například při obnovení schválení COVID-pasů, proti němuž se vyslovilo 99 občanů, kteří se k tématu vyjádřili. EU pak rozhodla proti vůli této drtivé většiny. Obdobně dopadly názory občanů na téma migrace. Pro úplné zastavení bylo téměř 90 občanů, EU rozhodla proti ním. Předchozí smlouvy Evropské unie vždy měnily strukturu, pravomoci a funkci unie skrytě nebo zcela otevřeně na úkor suverenity jejich členů. Nejvíce se to týkalo také národních ústav. Přísně vzato v členských státech by měla být referenda o každé změně smlouvy – v některých zemích se referenda konala, ale u nás ne. Ostatně nemáme, na to jako jediná země Evropské unie, ani žádný zákon, který by referendum umožnil. Vláda tak za nás rozhoduje i bez požadovaného plebiscitu. Nová konstrukce se nazývá Evropská politická unie. Skupina severských zemí v současné době odmítá změny smluv. Touha přetvořit Evropskou unii byla údajně poháněna pandemií a nyní znovu konfliktem mezi Ukrajinou a Ruskem. Tyto dvě události odhalily slabiny pravomoci Bruselu zasáhnout. Chtějí to změnit. Francie je již zastáncem Nové unie, prezident Emmanuel Macron lákal tehdejšího britského premiéra Borise Johnsona. To by dalo zemím od Británie po Ukrajinu příležitost k plnému členství, pokud by se řídili principy tolik vychvalovaných hodnot Evropské unie, právního státu a demokracie. Johnson odmítl. Británie se znovu nestává závislou na Bruselu prostřednictvím konstrukce zadních vrátek. Liz Trusová, tehdejší ministrině zahraničí, také jasně odmítla Macronovu myšlenku. Zda si zatím dnes jako nová britská premiérka stojí, není jasné. Některé vlády si stěžovaly na pomalé zavádění sankcí proti Moskvě s tím, že kamenem úrazu je jednomyslnost. Stačí veto a Brusel je zablokován. EU s tím chce skoncovat, alespoň v důležitých oblastech, jako je zahraniční politika. V současné době je Maďarsko zlobivým členem, protože premiér Viktor Orbán vyzývá k ukončení sankcí EU proti Rusku do konce tohoto roku a nechce se podílet na všech opatřeních. Von der Lejenova nedávno odhalila silné chápání demokracie ze strany EU na přednášce na Princetonské univerzitě, když byla dotázána na italské volby, kde pravicový blok vede v průzkumech veřejného mínění, řekla nabubřeným tónem. Uvidíme, pokud se věci vyvinou obtížným směrem, už jsem zmínila Maďarsko a Polsko, máme nástroje konkrétně pozastavení miliardových finančních prostředků z Fondu soudržnosti EU, kterým je Maďarsko v současné době ohroženo, pokud by se nepodřídilo Bruselu. Zatím je jasné, že nové smlouvy mají ukotvit solidaritu. Rozsáhlá a pružně definovaná oblast, která ovlivňuje mnoho oblastí politiky. Stačí si vzpomenout na často zmiňovanou solidaritu při přerozdělování migrantů. V červnu poslanci Evropského parlamentu podpořili rezoluci vyzývající vlády EU, aby zřídili ústavní konvent. Členské státy jsou ze zákona povinny odpovědět do října. Pokud by se 27 států EU shodlo na potřebě reformy smluv v EU, Brusel svolá mezivládní konferenci, na níž by se vypracovaly změny smluv kterými by byly výrazně posíleny pravomoci EU a zrušena jednomyslnost. Krizová manažerka Uršula to chce udělat brzy a řekla vůdcům členských států, pokud to myslíme vážně, větší EU, musíme to myslet vážně i s její reformou. Průměrný občan EU však nebude mít do rozhodování co mluvit a Brusel se ho na jeho názor ani nezeptá. A pokud se ptá, pak se jejich názory nikdy neřídí. Ten, kdo bude mít hlavní slovo, jsou zájmové a lobistické asociace a různé neziskovky. Ostatně jako obvykle. A teď jen krátce, ale za to dvakrát. Koncern Volkswagen si vyhlédl letištní areál v Líních na Plzeňsku, a zvažuje zde výstavbu továrny na bateriové články do elektromobilů. Tak se na to podívejme. Enormní zátěž území, enormní spotřeba vody, elektrické energie, enormní zátěž životního prostředí, špinavá technologie. Enormní potřeba dovozu nekvalifikované pracovní síly ze zahraničí. Výroba fakticky bez přidané hodnoty co to přinese české ekonomice. Jaký daňový přínos to bude mít? No minimální, ale naopak lze předpokládat do budoucna významnou zátěž pro veřejné rozpočty. A teď se ptejte, co na to ČSSD, co na to zelení, co na to komunisti. Ostatně tyhle vyjmenované strany jsou mi celkem fuk, ale co na to SPD. Protože tahle výroba bude vyžadovat obrovskou migrující nekvalifikovanou pracovní sílu. No a teď tu mám takovou malou perličku. Schillerové vůz parkoval na invalidech, zasáhla policie. Neoprávněně, znís ano. Na předvolební akci v Telči vykázala policie dvě auta hnutí Ano, která byla zaparkovaná na místech pro invalidy. Ano se hájí tím, že mělo vyjednaný zábor pozemku a že tam tedy bylo možné parkovat. To potvrdilo i město. Dál nemá cenu pokračovat, ale jistě si umíte představit, jak bombastický článek k tomu seznam hnojné zprávy uveřejnil tak tady je něco málo vyjádření k této kauze, jejímiž účastníky jsou ti zlotřilci z ano. Od technických služeb města Telč, které spravují toto parkoviště, jsme měli celý blok řádně pronajatý a zaplacený, řekl reporterovi seznam zpráv přímo v Telči manažer hnutí Ano na Vysočině Jaroslav Hedvičák. Vedoucí odboru dopravy města Telč Pavel Chromý potvrdil, že ANO mělo prostor pro najatý, včetně míst, odkud policie auta vykázala. V době konání předvolebního mítinku hnutí ANO 2011 dne 19.9.2022 na centrálním parkovišti v Telči, byl předmětný prostor pronajatý organizátorem mítinku od provozovatele dočených pozemků, jímž je společnost služby Telč SRO, a proto v danou dobu neplnil funkci veřejného parkoviště. Jehož součástí jsou i dotazovaná vyhrazená parkovací místa, napsal Chromí ve vyjádření pro seznam zprávy. Na doplnění chci uvést, že před a v době konání mítinku bylo v dané lokalitě dostatek místa pro odstavení vozidel. Nebylo tedy nutné zaparkovat vozidla přesně na místa, na která se dotazujete. To se ostatně normálně nedělá nejen z legislativních, ale i z jiných důvodů, uvedl. Inu v té telči jsou v čele inteligentí k zulíbání. Pro někomu pozemek, Nepochybně si za něj nechat zaplatit, a pak řeknou: No jo, ale kdyby ten nájemce byl slušný, tak ho nebude používat. Inteligence houpacího koně. Není tam odtud čirou náhodou Pepek Tajvanec? To by o čem zvypovídalo. Inu Telčsko Kajerazovitý, abych volně parafrázoval klasika. Na začátku jsem říkal, že se volbami budu zaobírat okrajově, jenže ono se to nedá. Tak vám teď nabídnu Nikolu Bornovou a její úvahu nebo článek Sanatorium Praha nám to opět nandalo. Praha je prostě marná. Je to anomálie republiky a to prakticky ve všech směrech. Lidé v Praze se často považují něco jako českou šlechtu. Obzvlášť náplava, to je Pražáci, z vesnic, z Brna a podobně, ale volí, jak kdyby měli neprůhledné klapky na očích. Povšem, co se v posledních letech dělo, tam zrovna navolili mafii z ODS a šílence z pirátů a podobně. Ostatně, ono to není nic tak neobvyklého, že ve velkoměstech volí lidé, jak sebevražední lumíci. Když si třeba v Německu, Spojených státech nebo Francii srovnáte výsledek jakýchkoliv voleb mezi velkoměsty a zbytkem státu, tak to vždy vychází podobně. Velkoměsta volí skorumpované politiky, hospodářskou mafii, masovou migraci, covidovou tyranii, války, genocidu, moderní formy rasismu, maskované jako antirasismus. Diskriminaci maskovanou jako antidiskriminaci, fašismus maskovaný jako antifašismus, protilidskou propagandu maskovanou jako humanismus a podobně. Velkoměstské prostředí bohužel narušuje zdravou psychiku, člověk je v něm mnohem více vykořeněný, ztrácí kontakt s realitou a posilují se v něm sebedestruktivní tendence. Roste počet depresí promiskuita, závislost na lécích a drogách, chronická nespavost a tak dále. Škoda, pěti demolice v aktuálních volbách nedostala kop s otočkou, jak by si zasloužila, ale jen lehký pohlaveček díky Praze. Výsledky voleb v Praze jsou i jasným skazem pro naše novodobé gestapo, různé ideologické a protičeské neziskovky a tak dále. Vidíte, že vliv Alternativy je ve skutečnosti dost nepodstatný. Máte tu sice nějaká ta procentička lidí, kteří šíří informace, které nemáte rádi, odhalují zločiny a podvody národní i nadnárodní mafie, ale jejich vliv je malý. Většina populace prostě bude volit tak, jak jim řekne Jákob na čt. a šídlo na seznamu zprávách. A kdyby to znamenalo, že jako následek bude těm voličům rozkraden poslední zbyteček jejich majetku a jejich děti budou násilně verbováni do války, kde je dělostřelecké granáty neznámého původu úplně zbytečně roztrhají na krvavé hadry. Většině je to jedno. Podstatné je jen to, jestli elity podrbou za ouškem a hodí nějakou malou maškrtku. Vaši lidé, tedy většina, Klidně půjdou na pátou injekci šmakulády neznámého složení, i kdyby jim z toho Sajerajtu umřela nebo onemocněla polovina příbuzných, stačí jim říct, že to takhle dělají všichni lepší a vzdělaní lidé, a oni nadšeně zahýkají a půjdou na další dávku. Cestou ještě stihnou hodit další lísteček někomu z mafiánských spolků, kterému, kterémukoliv, je to jedno stačí jim na billboardech toho správného ukázat za pomoci hesla Ala za Bureše bylo líp. A nebo zdarma jsme zastropovali ceny energií. A nebojte, ani tu falešnou hru na opozici mezi ano a pěti demolicí neprokouknou. V jejich vnímání světa je naprosto nemožné, že by se spolu dvě z nepřátelné strany mohly v zákulisí paktovat, krást společně a chechtat se těm debilům dole. Stačí pro ně vložit správný program do televize a do velkých médií a oni vám časem uvěří i to, že válka je mír a otroctví je svoboda. Takže nás klidně ignorujte. Není potřeba nám blokovat účty, mazat weby a posílat nám domů komanda v půl páté ráno a krást nám počítače a mobily. Náš vliv na většinu lidí je minimální. My jsme jen nevzdělaní vidláci z vesnice. Je nás jen pár procent v populaci a nic moc neovlivňujeme. Obzvláště malý efekt má naše snaha na lepší lidi v Praze, tedy na vaši hlavní baštu. Takže si nás opravdu nemusíte všímat. Dál rozkrádejte zemi, připravujte bídu, žeňte nás do války a do následného digitálního otroctví. A nebojte, vás lepších lidí se ta přicházející apokalypsa samozřejmě nijak nedotkne. Hodní sponzoři ze západu se o vás postarají, tak jako vždy v minulosti, protože nadnárodní mafie nás přece nikdy nezradila a nikdy nás jako debilní stádo neposílala na jatka. Díky. A na řadě je další věc, která se úzce týká voleb. Ivan David, natvrdo, vstali noví minářové a volní. Když jsem se dozvěděl o demonstraci 3. září v Praze, ani na chvíli jsem nezapochyboval, že nejde o vu, ale o milion chvílek 2.0. Jednoduchá snaha o využití frustrace lidí, kteří jsou oprávněně rozhořčeni a chtějí své pocity veřejně vyjádřit. Svolání akce neznámými manipulátory s ikonickými jmény Vrábelem a Havlem bylo to chytré? a nemravné. Chytré proto, že bylo jasné, že lidé přijdou a po prázdninách nebylo dřívějšího termínu. Nemravné proto, že kromě radikálních řečí neměli a nemají svolavatelé co nabídnout. Žádný program, žádnou organizaci, žádný reálný vliv, kromě iluze lidí, že když se jich na Václaváku sejde hodně, vláda padne. Jenže vláda má pohotově k zneužití silové struktury a média. Rozhodně plný Václavák vládu nepoloží. Řeči o generální stávce jsou směšné, když předseda Českomoravské konfederace odborových svazů Středula je napojený na Aspen Institut a na fotografiích se objímá s obhájcem vlády Zdechovským. Představení vlády odborníků v uvozovkách vlády odborníků je divadlo, Protože není příležitost jej jmenovat. Ostatně této zoufalé vládě by to pomohlo, přenesly by odpovědnost na odborníky a jejich parté by byly uchráněny od dalšího hněvu. Velké schromáždění jen uvolní tenzi, která o jeho velikosti rozhodla. Po několika schromáždění s nulovými výsledky bude zájem lidí dělat statisty pro divadlo manipulátorů opadat není jasné, jestli Havel a Vrábel pracují pro pro nově vzniklou stranu Jude Jindřicha Rajchla, nebo tento šíbr dříve pracující pro nechválně známý český fotbalový svaz jen využil situace. Rádo se mluví o spojování sil. Nejvíc o tom mluví představitelé podměrečných uskupení, kteří doufají, že se ostatní přidají pod prapor, samozřejmě právě ten jejich. Jenže přece vznikají právě proto, že se připojit nechtějí. Za některými stojí naivní ambice věčných amatérů, za jinými vlivné skupiny, které mají právě opačný zájem sebrat hlasy stranám, které je mají, a proto jsou v parlamentu. Jde jim, tedy těm, kteří je platí, o to, aby co nejvíce protestních hlasů propadlo. A úřadující vláda národní zhouby měla klid na práci tedy přípravu velkého resetu. Prý je financuje miliardář Janeček, který stál s nimi na tribuně. Nevím, nesvěřil se. Na demonstraci 3. září jsem nebyl pozván, ačkoliv jsem slyšel z rádia, že tam budu, že mě pozvali. Podobně je to s dalšími reprezentanty SPD, strany zbuzující závist podměrečných, kteří se nikdy nespojí, protože nechtějí, nebo se záměrně odpojili jako volný a dopadnou jako jeho volný blok. Že bude schromáždění na Václaváku označeno za rejdy pruských živlů a v Davu budou jako vždy provokatéři, to bylo předem jasné. Je jisté, že pokud by se na tribuně objevili představitelé SPD, byli by před volbami označeni za extremistické živly a o podměrečných by se nemluvilo. Děkujeme, nechceme. Ostatně o vystoupení zástupců SPD měli pořadatelé aktivní nezájem, takže předsedkyni trikolory Zuzaně Majerové nebylo ani dovoleno přečíst prv poslance SPD Jiřího Kobzy. Pořadatelé ovšem tvrdili, že jim ve vystoupení nebránili. Délku a pořadí vystoupení měli jistě připravené. Další akce na staroměstském náměstí už byla přiznaně Rajchlova. Kdo to ten Rajchl je? Mluvil jsem s ním na jaře v Ostavě, zkoumal terén na akci, na kterou nebyl pozván, ale vnutil se na pódium a řečnil. Projev je zapomenutelný, ale je dobré vědět, kdo je kdo. Tak jsem se podíval na internet. Zaujaly mě hned dva jeho produkty. V prvním tvrdil, že se vše vyřeší, když poslanci nebudou placeni, protože pak budou v politice jen lidé bohatí, kteří prý nepotřebují krást. V diskuzi byl za tuto hloupou úvahu chválen. Politici jsou nenáviděni, zejména pokud média pracují na jejich dehonestaci a nemají předplacený PR. Jenže bohatí jsou často bohatí, protože nakradli včetně politických šíbrů. Reichl tak propaguje oligarchii ukrajinského typu, strany v majetku oligarchů s placenými nosiči vody. Druhý produkt byla Reichlova úvaha, že v SPD jsou hloupí, protože kdyby jmenovali všechny své poslance místo předsedy Hnutí, měli by všichni přednostní právo vystupovat a mohli by zablokovat jakékoliv jednání parlamentu. Co si myslet o právníkovi poskytujícímu takové rady jen proto, že si nepřečetl zákon jednací řád poslanecké sněmovny? přednostní právo místo předsedové politických uskupení nemají. Další demonstrace byla ohlášena na 28.9. Asi proto, aby vláda mezi tím měla klid na práci. Svolavatelé slibovali shromáždění ve všech krajských a dalších městech, jenže sliby chyby, nemají na to lidi, a tak vymysleli, že na náměstích budou jen velkoplošné obrazovky, kam se budou přenášet projevy z Václaváku. Lid to bude pozorovat se stejným nadšením jako fotbalové zápasy. Za tím účelem byl také vrábelem osloven jistý Jiří Medula, o němž asi pořadatelé nevěděli, že je členem SPD. Jiří Medula tedy zajistil zábor prostranství v Ostravě, zajistil propagaci a samozřejmě chtěl dát prostor k veřejnému vyjádření také představitelům SPD. A tu se dvojice Havel-Vrábel definitivně odhalila. My máme monopol. Občané jsou naši statisté v našich představeních, vystoupení SPD. Nikdy. Všechno je to naše. Zakazujeme. Jenže zábor zajistil Jiří Medula. Máme snad také právo se veřejně vyjádřit? Zhromáždění mnoha lidí na významných místech vlády neustavuje ani nepokládá. Ukrajinizace v České republice ještě nepostoupila k Majdanu, kde by bylo oprávněného hněvu a očekávání využito k nastolení diktatury, která by se občanů už na nic neptala. Hitler také vzešel z vůle poválečnou bídou frustrovaného lidu. SPD má organizaci Program Jasná stanoviska, Zkušenost s prací v parlamentu. Nepotřebujeme dvojici Havel-Vrábel. Jediné, co mohou, je puknout vsteky. Tento komentář doktora Ivana Davida vyšel v sobotu na Nové republice. Vřele každému doporučuji si tento článek vyhledat a pak si k němu otevřít diskuzi. Protože až ji projdete, tak se vám podaří snáze pochopit, proč volby dopadly tak, jak dopadly. Úplně na závěr jsem si nechal komentář Jindřicha Kulahového z jeho e-nadhled live. Udělal jsem to zcela promyšleně a úmyslně, protože Jindřich Kulhavý přesně popisuje moje pocity po těchto volbách a vlastně mi ušetřil čas a energii na to, abych, sice možná trochu jinými slovy, ale vyjádřil přesně totéž, co on. Tak tedy, volby 2022 asi ničemu nerozumíme. Komunální a senátní volby, uskutečněné 23. a 24. září letošního roku, tedy před dvěma dny, napověděly mnohé o stavu naší společnosti. Jak jsme před pár dny varovali k předčasnému optimismu, nebyl důvod. Pokud někdo doufal, že tyto volby budou jistým poselstvím vládnoucí garnituře, hovořícím o tom, že zklamala většinu národa, pak to bylo naivní a vysněné přání. Zdá se, že realita je jiná. Komunální politika má svá specifika a občané volí ty, kteří pro ně něco dělají. Nižší rozlišovací schopnost řady lidí způsobuje, že nerozeznají, pracují-li dobře či méně kvalitně, zároveň lze vnímat jistou neochotu něco měnit. Jak jsme dopředu avizovali, tentokrát se mohlo jít na riziko a především šlo o to zkusit dosáhnout vnitropolitických revolucí, které by znamenaly výměnu vedení ve stranách pěti koalice. Nic takového se nepřihodilo. Takže jsme mohli zaznamenat rozesmáté tváře všech pěti lídrů účastnící se na současném vládnutí. Židle se pod nimi nezatřásla. Pravdou je, že združování do koalic před volbami velmi komplikuje výběr z kandidátů a v případu samostatných kandidátek by to TOP 09 měla mnohem složitější. Je s podivem, jak se udrželi Piráti a Stan a zároveň se ukazuje, že SPD svůj solidní potenciál promrhává a měla by přemýšlet o tom, kde dělají marketingoví odborníci najatí stranou chybu. Je třeba si přiznat, že jakákoliv válka uvnitř Partaje dostane od médií další pozornost a je okamžitě vypuštěna ven, zatímco tlučou-li se mezi sebou v ODS, Stan či Top 09, nic se neděje. Z dalších subjektů potenciálně schopných stoupit na celorepublikovou scénu se ukázalo, že rejchlovo Pro je mladé a zatížené určitými a různě oprávněnými předsudky týkajícími se samotného lídra. Trikolora, byť jako součást koalice s SPD, dále pabírkuje – a všichni ostatní, včetně zelených a svobodných v Praze i motoristů, ve které plnorozumně uvažujících Praženů vkládalo naděje, prostě nikam moc nedošly. Naopak zisky likvidátorů pražské dopravy Pirátů a Prahy sobě jsou varováním v tom, že jejich demagogický přístup je pro především mladší generaci oživením a konstruktivním. Přestože ti to pseudoekologové dělají z pražských řidičů pitomce stojící v uměle vytvořených kolonách ve jménu podpory asi tak stovky aktivních cyklistů a protěžování autobusové hromadné dopravy dostali v celku dost hlasů. Od koho to opravdu netušíme. Nicméně vítězství ODS znamená jistý návrat ke starším pořádkům a v Praze je asi jediné pochopitelné, i když velmi smutné. Uvidíme však, jak bude vypadat povolební koalice. Senátní volby ty jsou už úplně nepochopitelné. Je evidentní, že předešlé dva covidové roky pod vedením ANO nezanechaly v lidech žádné následky a množství jejich zástupců postupujících do druhého kola je varováním. Co je však ještě více šokující, je počet hlasů získaných dosavadním předsedou Senátu Tajvancem Vystečilem z ODS, kandidujícím na Vysočině. Budeme se mu muset omluvit, protože asi vše dělá dobře. To i včetně neblahých dopadů na naši ekonomiku následující po jeho návštěvě Tajvanu. V jehlavě ho mají za boha. Moc nechybělo a postoupil by z prvního kola přímo. Podobně zvláštní jsou zisky kandidátů ODS a TOP 09. Zdá se, že lidé jsou tedy se současnou politikou státu víceméně spokojeni a de facto jim nic nevadí. Tedy ani energetická krize a vysoké ceny elektřiny, pohoných hmot a nedostatek plynu, ukrajinizace České republiky, podlézavost Evropské unii a především Německu. Jak je možné, že na sociálních sítích i při hovorech s kolegy, přáteli vnímáte rozčarování ze současné situace? Ale po volbách zjišťujete, že více jak polovina lidí k ním vůbec nešla a ti, co ano, tak jsou prostě většinou naprosto v pohodě a nemají tendenci požadovat změnu. A tak bude Senát nadále plný těmi, kteří již roky drží pro unijní a nově též tvrdou protiruskou a protinárodní linii, na většině radnice udrží staré struktury, byť některé z nich dosud odváděly aspoň částečně dobrou práci, zatímco jinde jen plní rozkazy z hora a drží ústa a krok. Volby jsou za námi a zklamání je veliké. Nikoli z výsledků, spíše z toho, jak marná je naše snaha přinášet vám jiný pohled na dění kolem nás, než vám servírují mainstreamová média. Možná jsme skutečně naivní a ničemu nerozumíme. Zdá se, že žijeme v určité izolaci a strach z nás, který nedávno vedl k cenzuře, je zbytečný. Provládní média jsou bohatá, vlastně námovitými a silná. Ovlivňují vaší mysl mnohem více, než jsme si dosud připouštěli. Otázkou zůstává, má-li cenu ještě pokračovat v této práci, nebo bude lepší zaměřit se na vlastní život, prospěch a hledat cestu, jak z tohoto státu vysát nějaké peníze tak, jak to dělají jiní. Zklamání je veliké, smutek oprávněný a vztek obrovský. Vidět vysmáté Pekarovou, Fialu, Bartoše, Babiše či Rakušana, ale třeba i moderátory proslulé svou ideologií dále předávanou národu, je pro Čecha a vlastence skutečně ošklivý zážitek. No a jsme na konci dnešního monitoru, do kterého se opravdu, ale opravdu už více nevejde. Tak zase příště. Ale nebude to trvat dlouho, to mi věřte. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia až do zítřka loučí, ovšem dálý bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.